Živý betlém zavítal pod taktovkou dobrovolných hasičů také do obce Štěpánkovice. Je to čtvrtý ročník letošní, vlastně po čtvrté jsme se tady sešli a vlastně společně s lidma slavíme dneska vlastně zítřejší svátek svaté rodiny a tím pádem vlastně jsme se tady sešli se všema těma rodinnýma příslušníkama a se všema, kteří vlastně tady se nám sejdou. Prostorem před hasičskou zbrojnicí se linula vůně teplých nápojů, nad hlavami přítomných se nesly tóny lidových kolet. Všichni jsou dobrovolní hasiči a tak jakoby děláme to s láskou, kdy vlastně tady kolega Petr Řehulek to před 4 roky vyprovokoval a od té doby vlastně se scházíme a děláme vlastně tuhle tu akci. Společně prožít krásné povánoční chvíle přišly celé rodiny, místní i z okolí, někteří hosté zavítali z opačného konce republiky. Je to vyhlášený, slyšel jsem o tom až v Hradci Králové, tak jsme přijeli. Přijeli jsme teda do Kravář a zašli jsme teď tady vedle do Štěpánkovic. Tak je to dobře, aspoň se ty tradice zachovají. Jsme moc rádi i za to, že vlastně otec Mariusz Jenčík, který je tady v kostele, tak nás podporuje a vždycky vlastně končíme mši a po mši vlastně začíná ten program, takže je to taková jako úspěšná akce v tomhle tom. Občané se usadili a zhlédli příběh odehrávající se před více než 2000 lety. V programu zazněl i mnohohlasý zpěv. Určitě bych rád poděkoval všem hasičům, protože to je jako opravdu oběť po svátcích se sejít a všichni vlastně tady na tom 2 dny makáme a děláme vlastně a pak to se den sklízíme. Takže všem hasičům, mladšímu chrámovému sboru, který vlastně nám tady zpívá a všem z obce lidem, kteří vlastně tady přicházejí a podporují nás. Ze Štěpánkovic, Radana Doležilová.